Vítáme vás, vážení diváci, u dalšího dílu Expressu. Uplynul únor a přestože by se mohlo zdát, že se v Praze nic neděje, není tomu tak. Už teď začalo mnoho výluka mimořádných událostí a další jsou v plánu, takže jdeme rovnou na to. Hned ze začátku měsíce proběhla krátká výluka na výstavišti Holešovice. Přestože bylo uzavřeno jenom samotné obratiště, věděla o tom velká část Prahy. Spojenky 17, končící v tomto obratišti, byly zrušeny a nahrazeny dočasnou linkou 27, která jezdila po stejné trase jako linka 17 z Modřan na Staroměstskou a dále přes Mánesův most na Malostranskou a po nábřeží a přes Čechův most zpět na Staroměstskou a do Modřan. Spojenky 17 jedoucí až k Vozovně Kobylisi zůstaly beze změny. Důvodem byla nejenom rekonstrukce výhybek, ale také obnova teplovodu a inženýrských sítí ve vjezdu do obratiště. V polovině měsíce začala další výluka vjezdu do obratiště, tentokrát na Florenci. To však znamenalo úplné uzavření trati mezi Florencí a Bílou Labutí, a tak už byla opatření složitější. Polovina spojů linky 3 byla odkloněná přes Těšnov, Vltavskou a Libeňský most. Druhá polovina spojů byla zrušena a nahrazená následovně. Zavedená byla zvláštní linka 33 z Kobylis přes Palmovku na Florenc s úvraťovým zakončením. Linka 8 byla odkloněná k Masarykovu nádraží, kde se řetězila s druhou zvláštní linkou číslo 21, která vedla po trase linky 3 na nádraží Braník. V denním provozu bylo možné jako náhradní dopravu použít metro B nebo také pěší přesun z Florence do zastávky Bílá Labuť. Důvodem této výluky byla úprava vjezdu do obratiště Florenc, který získal nový obrouk i ze směru od Bílé Labutě. A tak se bude moct toto obratiště využívat i při jízdách z centra. Na konci měsíce začala další tramvajová výluka, a to ve Vršovicích. Na podzim loňského roku se rekonstruoval úsek mezi zastávkami Otakarova a Kohynor. Nyní se začal opravovat poslední nerekonstruovaný úsek v této oblasti, a to mezi zastávkami Kohynor a Kubánské náměstí. Opatření nejsou příliš složitá. Linky 4 a 7 jsou ve směru z centra ukončeny na Čechově náměstí, linka 24 na náměstí Bratří Synku. A v úseku Otakarova až Čechova náměstí ji nahrazuje prodloužená 13. Náhradní autobusovou dopravu tvoří linka X7 a od Kubánského náměstí pokračují dvě náhradní tramvajové linky. Linka 32 na Zahradní město a nádraží Hostivař a 37 do Nových Strašnic a na Černokosteleckou. Tato výluka bude trvat až do 11. dubna letošního roku. A o posledních dvou únorových víkendech proběhla ještě jedna výluka, tentokrát na metru na lince C. Jak jste již mohli na kanále Metrobusu vidět, byl uzavřen úsek mezi zastávkami Pražského povstání a muzeum. A mezi Florencí a muzeem jezdily soupravy pouze po první koleji. Náhradní doprava byla stejná jako při všech předchozích podobných výlukách, vedená z Pražského povstání po magistrále k muzeu a k hlavnímu nádraží. Pro zajištění bezbariérového přístupu na linku XC bylo zřízeno zajíždění 193 ze směru do centra do zastávky Pražského povstání v ulici Děkanská Vinice. Důvodem výluky byla výměna starých dřevěných pražců za betonové. Další výluky nás čekají v dubnu na lince A a v létě opět na lince C. Jako každý měsíc proběhly v dopravě jenom malé změny. Dochází k úpravě jízdních řádů některých linek a také k posílení linky 202 v oblasti Hutí a Satalic. Cyklobus bude po zahájení sezóny obousměrně zajíždět do Černolic. Do pražské interové dopravy je také přidána nová vlaková linka S33 z Mělníka Domšena, s tím, že je integrován jenom úsek Mělník až Velký Borek. Co se týče plánovaných velkých změn, Ropit připravil několik otázek na různá místa v tramvajové síti, kde se ptal lidí, která spojení preferují a které by naopak doporučovali omezit či zrušit. Dne 25. února byly tyto otázky uzavřeny a Ropit je nyní vyhodnocuje a během příštího měsíce by měl zveřejnit první návrhy. Tahle věc se sice ještě netýká pražské integrované dopravy, ale stejně stojí za to zmínit. Od 29. února začíná Arriva provozovat spěšné vlaky z Prahy do Benešova. Jezdí zatím v pracovní den 7 párů spojů zastavujících v Praze na hlavním nádraží, ve Vršovicích, Strašnicích a v Hostivaři a dále mimo Prahu v Mnichovicích, Senohrabech, Čerčanech a v Benešově. Nasazena je plně moderní motorová jednotka s kompletní výbavou, včetně Wi-Fi, zásuvkami, barelem s pitnou vodou nebo s oddělenou klidovou zónou. Jízdné na této lince je 50 korun a zatím na ní neplatí tarif pražské integrované dopravy, i když není vyloučeno, že se to časem změní. Doba jízdy z Prahy hlavního nádraží do Benešova je asi 51 minut, přičemž stejná trasa zastávkovým vlakem linky S9 trvá 63 minut. Více o tomto projektu, včetně rozhovoru s generálním ředitelem Arrivy, můžete vidět v samostatném videu na našem kanále. A nakonec o osudu Opencard.
Již dlouhou dobu město připravovalo nahrazení této drahé karty něčím jiným. Protože papírové kupony mají mnoho nevýhod, byla vytvořena nová karta, která bude mít stejnou funkci jako OpenCard. Její pracovní název byl Lítačka, což vyvolalo vlnu obrovských protestů, ale i přesto byl tento název schválen. Na konci února se přestaly vydávat elektronické kupony do OpenCard a od začátku března je již možné si Lítačku pořídit. Dopravní podnik vyhlásil tender na nové kloubové autobusy a jako vždy se řešilo, který výrobce autobusy dodá. A tipněte si, kdo to vyhrál. Tentokrát to nebyl SOR, ale byl po dlouhé době vybrán výrobce Iveco. Během příštích let by se tedy měly ve vozovém parku dopravního podniku Praha objevit i kloubové autobusy Iveco Urban Way. Takže se můžeme těšit na něco nového. Tímto Express končí a na další díl se můžete těšit 4. dubna. Ahoj. I'm gonna go get some more.